Vážení přátelé na HitHitu, dovolte mi představit nový systém energetického cvičení pomocí dvou univerzálních koulí. Celý systém se jmenuje DBM Double Ball Move. Pro tento druh energetického cvičení jsou vyvinuty tyto dvě naprosto speciální a unikátní koule. Tento systém celostního cvičení za pomocí dvou univerzálních koulí velmi efektivně a rychle rozpohybuje energii ve tvém těle a zvládne ho jak profesionální sportovec, tak samozřejmě i amatér, zvládne ho senior, zvládne ho prostě kdokoliv, zvládne ho i dítě. Během 20 minut jste schopni zbavit se takového toho největšího stresu a napětí v těle a po cvičení se dostavuje takový příjemný pocit radosti, pohody, uvolnění. Líbí se mi naše prvotní myšlenka a to je to, že chceme rozpohybovat celé Česko, protože pohyb je jeden ze základních pilířů našeho zdraví a našeho spokojeného a naplněného života. A jak já s oblibou říkám, naše tělo je stvořeno k pohybu, tak se pojďme společně hýbat a užijme si to. Podpořit sebe i nás můžeš tím, že si vybereš svoje koule. Díky a mějte se krásně.